Vašek Janík.
Sì, ma era meglio se ognuno è mai. Uscite. Nevím, mám už najít těch 20 km, tak je to super, no. Takže nevím vůbec, co mě čeká, jako je to lepší pocitově, je to jinde, no, ale tak prostě je to širší, sedím víc vlevo, chodíme, no. Tak se svezem, jako nic, člověk o toho nečeká, ale svezem, myslím. To budeš v jiné skupině vlastně, že? Tak už to, no, tak to je jedno, prostě hlavně si, je to všechno funguje.
Takže pásová nesmíří nicméně dána vystartovala se svým Lotusem Avorou a ukazuje první Miloš. Dobrý, vidíme. Formulace je tady dokázal chybí a trhá na meterny. Projetaček se posíluje. Víš, že hačí tam, vidíš ty auta, běž?
Čo? A potom jde do listí nory. A už tím poslední je ten máme na hlavu.